V dnešním čtení článku z internetu se podíváme do protiproudu, kde 7 .2 2021 vyšel článek od Petra Hájka s názvem Babišovo neřešitelné dilema Orbánovi rady a ruská vakcína nebo poprava bruselskou gilotinou, ráčkující obluda z Brna opět uštkla český stát. Nudle v bandě a limity v spory. Jsou to ale paradoxy. Ještě můžeme vyhrát. Petr Hájek vidí přímý vztah mezi atentátem voleb zločinného ústavního soudu a neschopností vlády čelit dalšímu virovému útoku globalistů při přípravě Velkého resetu. Tohle trošku nevyšlo. Úvaha demoličních čet byla přitom v zásadě správná. Vlastizrádní Zestan či Pirátů v Senátu oficiálně vedeni Bruselanem Polčákem 109, dodají munici a německá větev v páté kolony okupující většinu brněnského ústavního soudu z ní vyrobí a hodí bombu přímo do základu volebního systému. Nevidí jinou možnost, jak čelit narůstající aktivitě do nedávna mlčící většiny. Podvodná manipulace volbami se přece tak skvěle osvědčila za oceánem. A Spojené státy jsou po Trumpově politické vraždě proto opět náš vzor na věčné časy a nikdy jinak. Současně jel Andrej Babiš v uvozovkách učit se k Viktoru Orbánovi, protože, no, protože to zase trochu nevyšlo. Vakcinační propaganda jede sice na plné obrátky, ale zmanipulovanou půlku národa jak se není čím očkovat. Maďarsko na Brusel nečekalo a již si zajistilo miliony dávek Sputniku V z Ruska. My ovšem nejspíš nemáme nárok. A je to zcela pochopitelné, Nejenže naši váleční propagandisté v politice a médiích na všechno ruské mrzkají kýble špíny, jako myš, která řvala, se vměšujeme do vnitřních záležitostí velké slovanské mocnosti a Sputniku jsme se od první chvíle vysmívali o dostavbě Dukovan a Temelína, z něhož chtějí dopředu vyloučit jedinou technologicky a finančně realistickou ruskou variantu, ani nemluvě. Ale současně bychom chtěli, aby nám v nouzi pomohli, nebo Brusel je náhle nečekaně daleko. Jenže právě v tu chvíli Německu už ruply nervy. Olejnové, pravé ruce Muty Merklové, kterou dosadila na trůn v Bruselu, už veřejně prohlašují, že je neschopná a jako desítky dalších zemí hledí s nadějí k Moskvě. Proč ne? Stavějí s ní plynovod Nord Stream 2. No a my zase máme ta lidská práva a nejde nám o krošíky, jak pravil Tajvanec vystrčil z ODS. Potitulek Rozklad zevnitř Měl jsem to udělat už na podzim, Pravil Babiš po návratu od Orbána, který si prý nic nenechal pro sebe. Znělo to, jako by mu maďarský premiér odhalil nějaká úchvatná státní tajemství. Ve skutečnosti je to prosté, a kdyby účelem návštěvy nebylo žadonění o ruskou vakcínu a několik dávno známých léků na těžší průběh nemoci u rizikových skupin, Nemusel vůbec nikam jezdit. Ony v uvozovkách maďarské zkušenosti jsou totiž nepřenosné. Viktor Orbán je suverén, který si do vnitřních záležitostí svého státu nenechá mluvit ani Bruselem, ani tamní v uvozovkách kavárnou, faktickou Serešovou pátou kolonou, rozprostřenou po všech unijních zemích. Rozdílná je jen masivnost tohoto rozsevu. Což platí i o koroně. A ta zase záleží na tom, jak se v té, které zemi v průběhu desetiletí podařilo realizovat plán italského marxisty Antonia Gramsciho na dlouhý pochod institucemi, tedy postupnou salámovou infiltraci a rozvrat západních institucí zevnitř bez ohledu na volební výsledky. Kdo ještě stále nerozumí tomu, co je onen deep state, tedy hluboký stát, je to právě tohle. Nudle v bandě, to je potitulek. Orbán je ovšem silný vůdce, děmuž se Podařilo poměrně včas oslabit pátou kolonu tamních popřevratových socialistů, nedokázali plně obsadit ústavní soud a další instituce, ani změnit volební systém natolik, aby v něm rozdrobili hlas mlčící většiny. Proto dnes vládne s jednoznačnou podporou voličů a kavárna se omezuje na nejvýš na hlavní město, proto může hájit skutečné národní zájmy, proto tak obdivu hodně vzdoroval a vzdoruje i Kalergiho plánu na výměnu národa pomocí migrantské invaze. Proto si může dovolit i samostatnou zahraniční politiku. Rusko staví v Maďarsku jadernou elektrárnu a dodává zemi svůj sputnik V nečekal na žádné schvalování jakousi Evropskou lékovou komisí, prověřili si ho sami a bez ptaní začínají očkovat. U nás však Václav Havel, proti němuž stál Václav Klaus jako sám voják v poli, Gremšiho plán provedl. A všechny vlády, poté co Václav Klaus opustil ODS, na tom dál spolupracovali. Proč asi Kalousek se Špidlou tolik tlačili na rychlé provedení bruselského diktátu o zafixování státních úředníků, které nemůže vyměnit nová vláda, zešla z voleb? Teď jen žneme důsledky a Andrej Babiš. Navzdory z počátku mohutné voličské podpoře je dnes fakticky bezmocný. Po v uvozovkách aplikaci koronaviru jako hlavní zbraně k velkému resetu se v tom plácá jako nudle v bandě a marně jezdí za Orbánem pro rady, je uvězněn v systému, který nemůže porazit. Potitulek Limity v spoury Mohl by se o to v nouzi nejvyšší pokusit, jenže k tomu zase nemá odvahu. Musel by se totiž na místě prvním Orbánovsky zepřít Bruselu. Jenže on Německo, jak se Brusel ve skutečnosti jmenuje, potřebuje. Jednak pro své biznisové zájmy, k nímž se vrátí, až ho pátá kolona z politiky vyštípá, současně je však zajacem uměle vytvořených. Uvozovkách kriminálních kaus, v nichž má opět Brusel hlavní slovo. Nestačilo, že podle zvláštního zákona, který jemu na tělo ušila v minulém parlamentu antibabišovská koalice, vložil své podniky do svěřeneckého fondu. To, jak se ukázalo, na vytlačení v uvozovkách kuny z Kurníku, nestačilo. A tak Brusel. V zápětí přijal svůj vlastní Lex Babiš, podle nějž už člověk, který vlastní velkou firmu, vůbec v politice být nesmí, buď musí svůj podnik prodat, nebo z politiky odejít. Že je to proti základním občanským ústavním právům? Kde je soudce? Jenž to řekne. Snad ten Gramšiho nevolený zbor v Brně? Vždyť jeho soudruh, Předseda na premiéra v médiích klidně zautočil tak neskutečně, že i jinak věrný mainstream se zježil v nervozitě. Fikce demokracie právního státu a soucovské nezávislosti přece musí být formálně udržována. Babiš tak opět narazil na limity možností spoury a hned v zápětí přišel z Brna další protibabišovský úder. Po titulek Ráčkující obluda. Zařídil to jako vždy. Merklové podržtaška, klasický havloidní oportunista a cynik Pavel Richecký. On snad dokonce i ráčkuje jen proto, aby se svému guru vnějškově podobal, zrovna tak jako v uvozovkách prcek vystrčil do tváří zdání přítomnosti zvěčnělého v uvozovkách malého malého muže na druhém nejvyšším ústavním postu. Fakt nic není náhoda. Už jsem zde několikrát upozorňoval na to, čeho si teď v úvozovkách náhle všimli i někteří komentátoři mainstreamu tahle ráčkující obluda, která se zuby nechty drží 17 let své pozice v instituci, jež ve skutečnosti vládne parlament zákonodárnou moc od roku 2004, kdy nás spolka Bruselská chobotnice pouze stínuje. Způsobila českému státu už řadu vražedných zranění a tohle poslední je dokonce menší než ta předchozí. V roce 2009 nejenže zrušil volby měsíc před jejich konáním, zbavil tak premiéra Paroubka, jedno co si o něm kdo myslí, a jeho socialisty jistého vítězství a dal Kalouskovi čas, aby vytvořil svůj marketingový produkt Top 09, prostě bez voleb. Přepsal politickou mapu, protože volby jsou vždy v uvozovkách snímkem určitého okamžiku politického vývoje země, tedy v demokraciích tomu tak bývalo. V uvozovkách liberálních diktaturách, které demokracii předstírají, jen pokud se jim to hodí, na tom nesejde. Pokud jsme nedávno tak žasli nad snadností v uvozovkách ukradených voleb Trumpovi u nás byly ukázkově ukradeny dlouho před tím Paroubkovi a nikoho to nevzrušilo a dodnes nevzrušuje. Stejně tak zasáhle Rychecký do věci pro český stát ještě fatálnější. Po tajné schůzce s německým velvyslancem, Nařídil skrze v uvozovkách svůj ústavní soud prezidentu Klausovi, aby podepsal Lisabonskou smlouvu. Jestli se dnes někdo diví, že nám může Brusel nařídit přijímání migrantů, pak to je právě od té chvíle. Rychecký to zařídil samozřejmě ve spolupráci s Mirkem Topolánkem a jeho Havlovštělou ODS, která tehdy vládla ve sněmovně v uvozovkách Lisabon odmávla a tlačila na svého vzdorujícího prezidenta, aby kapitulaci státu podepsal. Potitulek pořád do kolečka. Připomínám to pouze proto, abychom si připomněli, jak salámová metoda, která veřejnost nevzrušuje, umožňuje páté koloně vládnout, když si lidé uvědomí, co se stalo, je obvykle pozdě. Úplně stejná situace je nyní s covidem a změněným volebním zákonem pár měsíců před volbami. Stokrát mohou i mainstreamová média připomínat, že to byl právě Rychecký, kdo v Zemanově vládě volební zákon jako místopředseda a šéf legislativců vytvořil a obhajoval, aby ho nyní po 20 letech označil za neústavní a zrušil. Stokrát mohou ústavní právníci dokladovat, že jde o protiprávní akt, protože tentýž soud se nemůže dvakrát zabývat stejnou v úvozovkách kauzou a vynést opačný verdikt. Je to úplně jedno, systém je nastaven tak, aby nevolení mohli blokovat volené, bez možnosti odvolání, znovu mohou připomínat, zmiňoval jsem to ve svých článcích a knihách opakovaně, že článek 9 naší ústavy, takzvané materiální jádro, na němž zrušení voleb Rychecký postavil, je dědictvím nacistického hitlerovského v uvozovkách práva, do naší ústavy jej pod Havlovým dohledem vnesla jeho německá akvizice emigrantka Eliška Wagnerová. Nic platno, v tomhle žijeme. Potitulek vymalováno. Zbytečně se teď babiš nad neslíchanou arogancí jedenácti rycheckého v z spiklenců rozčiluje. Zbytečně jezdí pro rady k Orbánovi. Nepomůže si. Ortel nad ním byl již vynesen a pokud ve volbách nezíská nějakých 38%, což je po jeho v úvozovkách výkonech během covidového útoku globalistů skoro nemožné, politice skončí. Jistě, že by ještě mohl ve zbývajících měsících něco udělat, ale je to velmi nepravděpodobné. Není to Orbán, nemá jeho tah na branku, jeho odvahu. Má totiž také proti němu příliš co ztratit. Majetek je mu teď koulí na noze. Například by musel uvozovkách Orbánovsky prosadit úplnou změnu v České televizi. Zbytek rady se bude volit teď na jaře. V případě, že by do ní prosadil několik dalších osobností, jako je Hana Lipovská, je možné odvolat ředitele dvořáka a při nejmenším tak znejistit hlavní mediální centrum Bruselu, tedy Berlína u nás. Současně by musel vyhodit z vlády socialisty a dovládnout těch pár měsíců sám za podpory prezidenta Zemana. Ministerstvo zahraničí by přestalo provokovat Rusko a Čínu, mohl by vyhlásit v uvozovkách otevřený tender na dostavbu Dukovan a Tamelína. Pak by asi mohl počítat i s ruskou a čínskou vakcínou, když mu oni tak jde. Ale to je samozřejmě nesmysl, nic takového se nestane, je vymalováno. Potitulek Přitápění pod kotlem Místo toho bude dál práskat byčem strachu, který už valnou většinu společnosti nezajímá, zatímco Rakousko, Polsko či Itálie uvolňují lockdownová sevření, my budeme dál vzorem v utažení želez. Tentokrát pomohou Babišovi v prodloužení výjimečného stavu místo komunistů, piráti a stanaři. Vědí totiž, že tím nenáviděný podnikatel, který jejich prebendy tolik ohrožoval, bude dál ztrácet a on sám je v takovém zmatku, že už snad i věří poplašným zprávám svého poradce Primuly a na něj napojených v uvozovkách obchodníků se strachem. Je přitom nad slunce jasné, že za takového stavu globalistická vakcinační úderka má volné ruce – umírající umělý virus nedávno doplnila dvěma novými kmeny z nezahálejících laboratoří, takzvaná britská a jeho africká mutace, jak to jasně dokazuje nejen bioložka Sonja Peková, rozšířili ji především po evropském kontinentě. U nás se prý objevila již v prosinci. Jak to může někdo s takovou jistotou tvrdit, není známo, ale je to příznačné. Důvod, účel a smysl prý ještě nakažlivějších bratříčků virové zbraně proti vlastnímu obyvatelstvu je pořád stejný. Vyvolat ještě větší stres a obavy a přitáhnout tak pod injekční stříkačku masy. O to ostatní se pak již postará vlastní obsah vakcíny mimochodem. A to je možná i další důvod, proč ji odmítají. Ta ruská není postavena na genetické manipulaci. Potitulek Kočárem černým a tak místo, abychom se postarali o ohrožené skupiny, tam napřeli všechno úsilí, pozornost a finanční zdroje a celý zbytek populace to je nejméně 80 nechali normálně žít. Budeme dál bajdnovsky věrně předstírat pandemii. Dále celou zemi uzavírat do zničujících kleští, hospodářsky, finančně, ale i zdravotně, protože následky. Uměle obsazených a proto skvěle vydělávajících nemocnic a nedostatek ostatní v uvozovkách běžné zdravotní péče se opravdu projeví na zvýšené umrtnosti. Nepochybně bude mít opět vysačku COVID. O katastrofálních následcích pro děti a obecně mladou část české populace ani nemluvě. Prostě pofrčíme dál globalistickým kočárem černým podél virtuálních bílých skal a na podzim, podle změněného volebního zákona, dosadíme na trůn naše popravčí. Tedy, jestli jim to vyjde. Zákon, že žádný plán nikdy nevyjde, je trvalý a nepodléhá přeskoumání světských institucí. A rozpaky, které už dnes vidíme při propočtech těch, kteří Ukradené volby spolu s Rycheckým zorganizovali, jsou docela výmluvné. Zdá se, že to opět jaksi trošku nevyšlo. Paradoxně se tak zvyšují možnosti volby, kdo má za to, že mu vakcína pomůže, ať si ji dá do těla vstříknout, ale raději počká na Sputnik, pokud nám jej Brusel milostivě přidělí. Kdo v nastalém chaosu bude se dále prohlubovat, neví, koho volit, či zda vůbec, je rada opět vcelku jednoduchá. Nesplete se ten, kdo dá svůj hlas stranám, jež otevřeně deklarují úmysl rychle opustit bruselskou káznici. Názor svobodného rádia. Kdo však je schopen uspět ve volbách, aby mohl vzdorovat nebo zcela změnit směřování České republiky tak, aby nastal Čexit a Česká republika byla opět samostatným státem? Kdo má tu sílu? Jsou zde Další scénáře, do kterých můžeme spadnout, tak jak se stalo již v minulých volbách. Roztříštěná národovecká scéna ničí sama sebe a podřezává si větev, protože není schopna ukáznit se a volit jednotně. Zatímco Debil blog, se národovecké scéně směje. Proto doporučuji, Volit SPD. SPD jako jediná národovecká strana uspěla v parlamentních volbách a pracuje zde pro národ. Pokračujeme ve čtení článku, která se mění v klasický německý koncentrák. Pouze to je počátek možného začátku, cokoliv jiného, jen dokončení konce. Ostatně soudím, že Chexit přijde na pořad dne dříve, než bychom mnozí před covidovou velkoresetovou revoluční operací doufali. Jsou to ale paradoxy, pane Vaňku Havle. A to je konec článku od Petra Hajka.